To je pohodička, co? Doufám, že nenatáčíš. Nechám otočit takhle. Doufám, že nenatáčíš. Doufám, že děláš, že hledáš jenom sever. Sever, sever. Taky řekni něco chytrýho, Mladé. Dobrý den. Dobrý den. To je hrozně chytrý. To je normálně náplava. To je... Tam není nic. Tam, když se rozvodní řeka Vltava, tak tam je voda. No. Jak tudy... to otevřou ty vrata? To otevřou a tudy to odtíká do kanálu. Ale zase bych nevěřil všemu, co říkám. Špatně, když ani ty ne. Vodárna, nebo co myslíš? Ano, to je vodárna. Dnešní noci není co pít, no.